propagátor, kritik a fanoušek architektury Adam Gabrian. Dobrý den. Dobrý den. Rozhovor natáčíme v rámci EON Eco Festivalu v pražských kasárnách Karlín. Tak já jsem se chystala představit vás jako architekta, ale vy sám už se tak nevnímáte. Jak to? Nevnímám 15 let zpátky, jsem se rozhodl, že tu práci dělat nebudu a i, i když se mám představit já, tak říkám fanoušek architektury, protože mám pocit, že to vám málo kdo může sebrat. Tak, takhle. Ale v, roce dva, ale v roce 2015 jste byl oceněn jako architekt roku, je to tak? Jo, ono se to tak jmenuje, ale když si pak člověk přečte, za co ta cena je, tak v tom vysvětlení zjistí, že to je určený pro různé typy lidí a, a o dva roky po mně to získala třeba Katka Šedá, která s tím oborem má taky společného jenom něco lehce. A, takže si myslím, že to ještě nic neznamená. <laughs> ano, je to zvláštní. Před pěti lety jste dokonce řekl, že kvůli množství zpráv od lidí si připadáte jako kulturní ombudsman. Co dělá veřejný ochránce práv architektury? No, já to právě nedělám, ale ty zprávy dostávám. A, mm. a musím říct, <laughs> že mě to dlouhodobě fascinuje, je to asi na dlouhý povídání, ale mně připadá, že jakmile někde jste vidět ve veřejném prostoru, tak z nějakého důvodu si spousta lidí myslí, že jim patříte. A ty zprávy, které já jsem dostával, tak řada z nich mě připadala jako, vlastně jako brutálně přímočarých, častokrát bez pozdravení, bez oslovení a s očekáváním, že pro ty lidi budete pracovat. A a já, když jsem měl ještě víc času, tak jsem odpovídal. Dneska už neodpovídám, ale dřív jsem odpovídal a vysvětloval jsem, že já nemůžu teď přestat dělat to, co dělám a začít se zabývat jejich problémem v prostě následující dva týdny jenom proto, že mi to napsali. No a z druhé strany, potřebuje podle vás česká architektura ombudsmana? To je těžká otázka, ale já z té poptávky, když nevím, jestli by byla nějak honorovaná, ale připadá mi, že si spousta lidí... Myslí nebo cítí potřebu nějakého zastání, že vidí kolem sebe nějaké věci, ty věci se jim nelíbí, nejsou úplně přesvědčeny o tom, že jsou dělané správně, a moc někdy neví, na koho se s touhle stížností mají obrátit. Asi mají nějakou velkou nedůvěru ve své lokální politiky, u kterých bych si já myslel, že by to mělo být předmět jejich činnosti. A zdá se mi, že hledají ještě někoho dalšího. Tak jenom nevím, jestli ano, ale zdá se mi, že ta poptávka existuje. Adame, budoucnost Prahy spočívá v absolutní ošklivosti a nic s tím neuděláš. To je věta, kterou slycháte od svého kamaráda developera. Co mu opovídáte, má pravdu? Myslím, že má pravdu. No a není to i na něm, tak trochu nemá na tom jako developer svůj podíl? Je to na něm a my to častokrát diskutujeme. A Je to bohuřlivá diskuse? Ne, my se známe dobře, jsme kamarádi, tak se nehádáme, ale na některé věci máme odlišné názory, ale já jenom teďka pokusím se krátce interpretovat mm -hmm. to, co říká on mě. On mi říká, já ve svých realizacích mohu obecný vkus zlepšovat tak zhruba o 5%, kdybych to dělal o víc, tak zkrachuju. Tomu úplně nerozumím. Znamená to, že ta ošklivost je nějak zakomponována, zakohodována v tom, co vůbec jako civilizačně teď děláme? No, mě, když se někdo ptá, jestli se mi nějak moc nelíbí prostředí, ve kterém žijeme, tak já říkám, moc se mi nelíbí to nově vystavené prostředí. A když se mě ptají, kdo za to může, tak já vždycky říkám vy. Protože se nebrání. A, uh, no, začíná taková nějaká debata a já vždycky říkám, kdybyste to nekupovali, tak by to nebylo. Uh, takže mně připadá, že spousta lidí je ochotná utratit spoustu peněz za jako mimořádně nekvalitní a špatné věci. A, a ohavný. A ohavný, a já moc nevím, co bych s tím udělal. Jako já, já o tom mluvím, ale uh, to je tak zhruba asi všechno. No? Budu asi vypadat trochu jako zpátečník, ale když se podíváte na Starou Prahu, tak jak to, že dnes vznikají tak ošklivé stavby, když to lidé tedy sami vnímají a mluví se o tom, že to je to, co vzniká, je ošklivé. No. To kdybych věděl. Ale to je složitý. To znamená, jako já jenom zkusím k tomu některý takový body, který mě běží hlavou. První je, že se to stalo dávno a za tu dobu uplynul nějaký ten čas a ten čas je opravdu milosrdný a dokáže spoustu věcí zažehlit. A taky spousta věcí zanikla a dalo by se říct, že přetrvaly jako spíš asi ty lepší. Takže jako možná, že máme trošku falešný obraz, jak to vypadalo na konci 19. století. To je jedna věc. Druhá věc, že lidi, kteří byli schopni stavět, tak jich bylo málo. Dneska, dneska jich je hodně. Dneska jako celkem kdokoliv z vás, kdo se sbírá nějaký peníze, tak může něco postavit nebo nechat si postavit. Já myslím, že to tak historicky nebylo, že to množství lidí, který opravdu se starali o tu výstavu, bylo dramaticky menší. Týká se to mnohy, mnoha různých oborů. A asi to není nic překvapivého, že kvantita a kvalita jsou v nějakém protikladu. Takže když se začne dělat něčeho velkým množství v krátkém čase, tak poměrně logicky se to moc nezlepšuje, tak to je další věc. A mně připadá vždycky jedno téma důležitý, mě zajímá podíl ruční práce, takže já bydlím v domě z roku 1904 a když si prohlížím tyhle ty domy, tak se mi zdá, že ty ruční práce na těch domech bylo opravdu hodně a ta by dneska byla hodně drahá, takže ji nikdo není moc ochoten zaplatit, takže se to děje zcela výjimečně a přibyl tam podíl jiného typu práce. Já myslím, že to na tom výsledku je strašně vidět. Jenom Já vím, že se na to ptáte, ale uh, už dlouho se dokončuje Sagrada Familia. Vypadá to, že tak ještě dva, tři roky, mělo by to být 2026. Ale to, co se tam děje těch posledních několik let... Tak já tomu sice rozumím, ale když si to porovnám s tím, jak se to stavilo ještě za Gaudího života, tak ten rozdíl je obrovský a podle mě je obrovský směrem k horšímu. Mm -hmm. No a jaké město se vám tedy vybaví pod tím pojmem ošklivé město? Buď konkrétní město, anebo představa, jak ji vidíte vy, ošklivého města? Já takhle moc města nevnímám. Vím, že to zní jako, že bych si se vyhýbám ty odpovědi, ale. Um, obecně, jakmile má město nějakou dlouhou historickou stopu, tak mně připadá, že si tam opravdu nějaký kvality najdete, a nějakou komplexnost a když ty věci jsou novější, tak ta šance je, je menší, ale kdybych měl říkat jako ošklivé části nebo části, kde já se necítím dobře, tak jsou to většinou takové části, které takzvaně nejsou plnohodnotné, to znamená, že jsou závislí na něčem jiným. Můžeme to nazvat satelitní městečko, můžeme to nazvat sídliště, ale řekněme, že to je něco, co v sobě neobsahuje všechno a potřebuje to mít někde něco jiného a mezi tím probíhá intenzivní většinou automobilová doprava, abyste si ty služby tam odbavili a pak se vrátili zpátky, tak v takových prostředích já se dobře necítím. A je to nefunkční nebo ošklivé? A možná to spolu souvisí? Možná, ale ta kategorie krásy je samozřejmě prostě obtížná. Mm -hmm. Není to jednoduchý. Když si mám výborného kamaráda z Holandska a ten vždycky říká, jakmile na architekturu začneš uplatňovat pouze kvantifikovatelná kritéria, míjíš její pravou podstatu a tomu já rozumím už za ty roky, takže některé věci se dají vysvětlit, zracionalizovat, popsat, vypadá že jsou funkční, mají svůj smysl, ale přitom je to na nic. A naopak něco může být fakt samý problém, samá chyba, samá komplikace a stejně to ohodnotíte jako něco vlastně velmi krásného. A Jestliže se bavíme trochu o tématu udržitelnosti, tak kdybych měl říct jenom jednu větu, kterou třeba bych chtěl, abyste si trochu zapamatovali, tak se mi zdá, že ta krása, ať, ať již ji popíšeme jakkoliv, je vlastně velice udržitelná kategorie u domů v tom slova smyslu, že když se vám to líbí a máte to rádi, tak se o to staráte. A když se o to staráte, tak to většinou dlouho vydrží. A naopak, něco může být navržené mnohem lépe, ale pokud si to nezíská vlastně tu silnavost lidí, že, že to mají rádi a starají se o to, tak ta věc může hodně rychle skolabovat a zaniknout a tím pádem z toho delšího hlediska se ukáže jako ekologicky naprosto nesmyslná.